Přesně po roce se otužilci vrhli na Eliščině nábřeží opět do Labe. Další ročník otužileckého Labe přilákal do Hradce Králové otužilce z celého Česka i zahraničí. Letošní ročník se vyznačoval rekordním počtem účastníků a závodilo se v několika kategoriích. Letos máme 45. ročník otužileckého Labe. Jezdí v posledních letech, letos máme víc než 200 přihlášených, takže pokud se to potvrdí, pokud všichni přijedou, co se přihlásili, tak to bude rekordní počet. Ještě před pár lety to bylo okolo stovky, před 5 lety třeba byla stovka už jako vysoký počet, takže ten zájem narůstá určitě. Voda měla pouhé 2 stupně Celsia, ale otužilci měli radost, že nefouká vítr a je slunečné počasí. Otužování má v Česku mnohaletou tradici a je pro zdraví velmi prospěšné. Určitě to přináší obrovské posílení imunity, zlepšení zdravotního stavu. Ne, že by otužilec třeba chřipku nedostal vůbec, ale odbude ji během 2-3 dnů celkem v pohodě. Potom jsou to taky úžasné pocity, člověk se musí překonat, aby do té vody vlezl, plaval tam, ale potom, když rozvrzne, přijde k sobě, tak to se dá srovnat, já nevím, s nějakýma výstupama na velehory nebo s maratonským během, prostě endorfiny a tak dále. Letos se konal již 45. ročník této otužilecké akce.